Zdar, vítám tě u dalšího videa. Dnes se podíváme na to, jak hubnout a současně mít možnost jíst sladkosti. Co se týče diety nebo období, kdy se snažíš o redukci tělesného tuku, tak by většina potravin měla být takových, který tě především zasytí. Jo? Dáme třeba příklad zeleninu versus dort. Když si dáš dort, tak ten tě nabudí jenom k tomu, abys jedl další dort, další sušenky, ale pokud si dáš nízkokalorickou potravinu, která má vysoký index sytosti, tak tě to samozřejmě zasytí a už pak nemáš vůbec chuť na další jídlo. Z toho důvodu je taky dobrý volit nízkokalorické potraviny, kdy třeba víš, že nízkotučný tvaroh, čtvrt kilo nízkotučního tvarohu má 150 kalorií, oproti tomu malej panák nějakého míchaného nápoje může mít až dvojnásobek kalorií. A jak ti zasytí malej panák míchaného nápoje versus čtvrt kila tvarohu, jo? Další doporučení, na který nezapomínat, je volit především nespracované potraviny, protože my víme, že zpracované potraviny mají až o 10% nižší termický efekt potravin. To znamená, že ty, když přijmeš 1000 kalorií, tak tvý tělo na jejich vstřebání bude muset zpracovat až o 10% méně energie k tomu, aby je vstřebalo. To znamená, že třeba kdyby běžně u nespracovaných potravin muselo zpracovat 200 kalorií k tomu, aby je vůbec zpracovalo, zbylo ti pouze 800, tak u těch nespracovaných použije například třeba 100 kalorií a vstřebá se 900. A pokud nejsi v tak velkém kalorickém deficitu, asi třeba právě v kalorickém deficitu pouze 10%, tak je možný, že to hubnutí se ti zastaví úplně. V případě, že víš, že si chceš dopřát, máš třeba oslavu, party nebo prostě jenom posezení s kamarádama, tak můžeš využít takzvaný If it fits your macros, což je styl stravování, kdy jde především o to, aby ti hodnoty daných jídel vešly do makroživin, to znamená bílkovin, sacharidů a tuků, který už jsem vysvětloval v jiném videu. A v praxi to může vypadat tak, že ty si třeba zvyklý jíst 4 jídla denně, kdy teda v těch 4 jídlech budeš mít hlavně hlavně bílkoviny, s tím, že první 3 jídla k těm bílkovinám přidáš hlavně zeleninu, tak aby si neměl hlad a neskončilo to potom úplným fiaskem a večerním přejídáním. A ty víš, že z těch prvních 3 jídlech přijmeš 1050 kalorií. V tom čtvrtém jídle přijmeš třeba 200 kalorií z bílkovin, tím pádem za celý den přijmeš 1250 kalorií, ale víš, že by si průměrně měl za ten den přijmout kolem 2000 kalorií. To znamená, že si můžeš ještě dát kolem 750 kalorií prakticky čehokoliv. To znamená, může se jednat právě třeba o ten dort, bramburky, palačinky, cokoliv. Pokud chceš vědět, jak se zachovat ve chvíli, kdyby ti to tady trošku ujelo a skončil si třeba na 3000, 4000 kaloriích a víc, tak se podívej na tohle video, kde to všechno konkrétně vysvětlu a kde je taky ukázaný ten jídelníček, jak se zachovat v tuhle dobu, kdy ty kalorie takhle přepálíš. Tak jo, pokud chceš spolupracovat, v popisku tohohle videa najdeš e-mail, tam mi napiš, dopředně tu dej coaching, v případě, že si myslíš, že tohle video může pomoct někomu dalšímu, budu rád, že budeš sdílet. Mějte se krásně a uvidíme se zase zítra. Čus.